Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy no a na Pražském šachovém festivalu. Tak, no a teďka je mi milou povinností oznámit posledního hráče, no a to je Thai Dai Van Nguyen. Já teda si říkám zkráceně Van Nguyen. Tak, pojďme na to. Van Nguyen je náš velmistr, náš nejmladší velmistr. Já si myslím, že tak nějak jako informace takové jsou docela známé, takže jenom malinké kostičce. Řeknu, že má 19 let a velmistrem se teda stal ve svých 16 letech. Já bych sem teďka rád něco malinko řekl, než třeba řeknu, jaké má třeba šance nebo tak dále, Ván a tak dále, tak něco k tomu, že je označován některými lidmi, jo, jako za to, že stagnuje, nebo označován, jsem řekl tak trošku nešikovně, ale že stagnuje. Prostě stal se velmistrem v 16 letech, teď má 19, utekly 3 roky, a vlastně ty 3 roky se posunul minimálně, jo, v elu o pár bodů a tak dále. Já vám chci jenom říct, že ta cesta, ta šachová cesta nahoru, to je těžká cesta. A hlavně ona je taková nevyzpytatelná. Já mám dojem, že jsem jednou četl o velmistrovi Steinovi, ale teďka to mám dojem. To jsem si teďka neověřoval, jestli to je blbost, když to tady napište. Ale mám dojem, že on málem už skoro skončil s šachem, nebo končil. A pak se stal jeden z nejsilnějších hráčů vůbec na světě. Možná víte, jo, strašně silný šachista. A nebyl tam schopen se stát dlouhodobě mistrem. Prostě měl velké problémy, jak jsem o něm vysek četl. No to je vůbec těžké v šachu, co se týká toho růstu a skoku, protože šachy jsou takové, jaké jsou. Jsou neuvěřitelně takové komplexní, protože v šachu se zlepšit, je tam strašně moc věcí, víte sami, jo, šachové věci, čistě ryze, pak nešachové věci. Ta hlava funguje nejrůzněji, někomu se něco dostává rychle, někomu postupně, jo, a tak dále. Prostě je to těžké. Někdo udělá třeba, začne trénovat jenom trochu jinak, dělá něco jiného a najednou udělá obrovský skok, jo, a tak dále. Prostě ty cesty jsou takové naprosto nevyzpytatelné, co se týká šachu a šachového zlepšení. Třeba i u Bobbyho Fischera taky to bylo takové zajímavé, že měl několik fází, kde potom on strašně vyskočil. Třeba ta nejslavnější je rok 1970 až 72, kde Bobby šel neuvěřitelně nahoru a třeba i v bleskovkách, protože Tal, a nejenom Tal, říkal, že do toho roku 1970 se s ním dalo hrát úplně v pohodě ty bleskovky a pak už to vůbec nešlo, pak ten Bobby Fischer prostě hrál fantasticky. Takže já si myslím, že ten skok toho Vana přijde určitě, nemyslím si, že to je hráč, ale jak teďka má 2577, myslím si, že to už teďka je jakoby daleko silnější hráč, jenom to musí ukázat na té šachovnici. Můžou tam ho třeba brzdit nějaké nešachové vlivy, já nevím. Já jsem se s Vanem nikdy nějak moc nebavil, nebo jenom trošičku nějak takhle zdvořilostně, ale nikdy jsem s ním nespolupracoval, nikdy jsem s ním neměl žádný trénink, takže já ho takhle neznám vůbec absolutně, jenom z vyprávění. A samozřejmě jako viděl jsem ho už hodněkrát takhle hrát na různých ligách, a já nevím kde, a třeba na mistrovství republiky. Ale takhle nějak jsem s ním prostě víc nespolupracoval, takže já nevím, vůbec netuším třeba, jakou má psychiku, jak to bere a já nevím co a tak dále, jo. Ale rozhodně je to hráč, který má podle mě ještě hodně co před sebou, má teprve 19 let, to je ještě hodně málo a myslím si, že ten velký skok přijde. Jestli přijde teďka, třeba jako do, já nevím, do pár měsíců, do půl roku, do roka nebo do dvou, ale určitě přijde. On navíc Van je extrémně pracovitý a má hlad po šachu. Já samozřejmě nevím, jak teďka momentálně, víte, jak to je. Ono taky může přijít někdy nějaký malý propad, že třeba rok, přijde rok, kdy člověk je tak trošku, jako není to ono, jo. A z nejrůznějších důvodů. A pak přijde druhý rok a naopak ho to brutálně chytne a může třeba po půl roce prostě vystřelit, jo, do vesmíru. Prostě já jenom Vanovi věřím. Já věřím, že to je prostě hráč, který jednou bude naše jednička. Dřív či později, nebo aspoň dvojka, teda OK, protože přece jenom David je David, to je obrovský pojem, ale má opravdu na to, mimochodem ty poslední turnaje, které on hrál, nebo ty šachové akce, ukázali, že opravdu hraje výborně, hraje opravdu velmi dobře, ty partie, co hrál s těma zabijákama, vysoce přes 2600 hrál úplně jak rovným, viděli jste sami, postoupil do toho světového poháru, opravdu hrál výborně, jo, tam právě vyřadil toho Nilze Grandeliuse, jo, to mimochodem velmi silného velmistra, takže to bude pikantnější potom jejich souboj na turnaji v Praze. Takže já si myslím, že rozhodně bych Vana vůbec nějak nezatracoval, ani ve snu by mě to nenapadlo, naopak. Naopak já jako šachový trenér, a nejenom jako šachový trenér, ale i hráč, i ten, který jsem toho spoustu zažil,
A nejenom teďka ze své vlastní praxe, ale z povídání jsem se povídal o tom ze spoustu šachist, vlastně v podstatě se všema našema šachistama, té užší špičky, nebo širší špičky potom, tak ten šachový růz je prostě takový, jaký je. Jo? Je to někdy velice, já to teďka řeknu tak zajímavě, jako kostrbatá věc. Jo? Je to takové prostě někdy, že ani nevíte. Takže já si myslím, že Ván hraje výborně teďka, zrovna teďka v tento moment je docela možné, že už je to česká dvojka. Jako kdyby se hrál zápas, Láznička, Guyen, nevím na koho vsadit. Jo? To je podle mě naprosto otevřený zápas. Jo? Samozřejmě David je jednička, to je jasný, ale tady už nevím, jestli teda Viktor je lepší. Jo? Toto opravdu je otázka. Takže toto jsem chtěl jenom takhle v krátkosti říci. No a další věc, pro Vána ten turnaj je samozřejmě velice důležitý, protože je teďka na tom vzestupu. A ten turnaj ukáže na jakém. Ten turnaj ukáže, jestli ho to zbrzdí a třeba nějak trochu demotivuje, nebo naopak ten turnaj, ten jeho rozjezd ještě více, jo, takový ten, jak ten Galileo pouštěl ty kuličky a zjišťoval, že jsou rychlejší a rychlejší a zjistil nějaký vzorec, tak jestli to Van má teďka takhle, že prostě jede a nabere tu rychlost ještě větší díky tomu turnaji. Uvidíme. Samozřejmě bude mít strašně těžké soupeře, berte to takhle, že on má ELO 2577 a ti ostatní hráči mají vysoko na 2600, dokonce někteří na 2700, ale myslím si, že toto právě Van potřebuje. Je mladý, má 19 let, on si určitě věří, už se hrál spoustu zápasů, těch neveřejných, jo, to vím, prostě ze spoustu hráče má a tak dále. Maká, trénuje, má velkou chuť do šachu, určitě to jde cítit z toho, jo, to se ho na to nemusím ani psát, teda psát, ptát, to je prostě vidět. Takže myslím si, že toto je turnaj pro něho. Je to turnaj pro něho jak dělaný prostě, jo. Ať se ukáže. Víte, někdo může říct, on nemá co ztratit, má co ztratit, má. Jako jestli třeba udělá, já nevím, dva body z devíti, tak ztratí jednu věc, že ho to strašně, já nevím, ale prostě chápete, jo. Teď je na tom cestupu, hraje výborně, má prostě tu fazónu a tak dále a pokud by dostal prostě třeba, já nevím, čtyřikrát by prohrál, nic by nevyhrál nebo něco na ten způsob, tak má co ztratit, jo, protože nemá třeba tak co ztratit třeba jako David nebo takhle, jo, ale prostě by ho to zase uzemnilo a je to těžké v šachu, jo, prostě ono, když stýznete velký neúspěch, jasně, je to cesta potom jak růz a tak dále, ale Van je právě v té době, kdyby už jako měl začít růz víc, jo, přesně jak jsme si říkali. A já si myslím, že tu sílu má. Uvidíme, jestli to teda dokáže na tom turnaji. Jo? Strašně jsem zvědavý, jaký je můj typ. Já si tipuju, je to můj osobní typ, že bude hrát dobře, že bude hrát velmi dobře a že bude mít aspoň 50%. To je můj typ. Jo? Taky je to samozřejmě dané tím, že já Vanovi přeju určitě. Jo? Já mu přeju, je to podle mě šachista prostě se vším všudy. Jo? Opravdu je to pro mě takový vzor jako v úvodovkách. Jo? Ne jako Bobby Fischer tak dále, ale jeho přístupem, vystupováním, hrou a vším je to prostě perfektní profík a myslím si, že by mladí hráči a nejenom mladí hráči by si měli právě vzít vzor z Vana. Jo, je to podle mě velká osobnost. Tak, no a pojďme teďka na partie. Já jsem si připravil dvě partie. Na první partii právě chci ukázat, kde Van dostal do řepy a dostal pořádnou ránu od Davida. Jsou to dvě partie, které vám chci ukázat v přeboru republiky v roce 2020. Jo, když se to hrálo před rokem zhruba, necelým rokem v Plzni. Tak první partie je, jak Van dostal černýma nakládačku od Davida. A toto je partie teda Navara, David Navara proti Vanovi Guyenovi. David měl 2719 elo, Van měl 2569. Tak, no a samozřejmě David je brutální zabiják, no a tady Van teda zahrál střelec B4. To se moc nehrává, jo, tady je samozřejmě nejčastější tah C6, a nebo potom střelec E7. Střelec B4 je takový zvláštní tah, to trošku vypadá jako nějaký ten Ragozin, nějaký zvláštní, já nevím. Může být, asi to byla nějaká speciální příprava, ono je pravda, že s Davidem hrát černýma je velmi těžké, protože David má fantastickou přípravu a Van asi chtěl prostě někde nějak odbočit. Tak, ale to chyba není, jo, je to možnost, zahrál G5 agresivně a vidíte, že on si sice oslabil ty pěšce tady na tom královském křídle, ale zase má velkou aktivitu figury, jo, má tady toho koně a střelce. Tak, on David zahrál dáma C2, C5, mimochodem to je klasický motiv, že tu se hraje dáma A5, vidíte, že ten černý prostě mohutně tady tlačí na ten bod C3, jo, vidíte sami. Tak, David zahrál věž C1. No a Van zahrál dáma bere A2 docela odvážně. Ale zatím je to všechno v pohodě, je to v pořádku. Tak přišlo CB5, CD7, no a kuň go na E2. No a toto, vážení,
je kritická pozice, jednoznačně. Jo. Černý nestojí špatně, možná samozřejmě bílý má třeba nějaký malý chlup, ale teďka bylo bezpodmínečně nutné černýma zahrát jezdec bere C3. Samozřejmě, že kdyby to David sebral pěšcem, tak okamžitě mění dámy a má jako velmi dobrou koncovku. Jo, můžeme se teda jenom podívat třeba v rychlosti, jo, má krásnou koncovku černý, protože může tu být taky velmi nebezpečný potom pro bílého ten volný A pěšec. Tak, takže tady je samozřejmě lépe kůň C3, no a voilà, teď přichází dáma C4 a důležité tu samozřejmě je, že nemůže dělat malou rošádu. Jenomže Van teďka zahrál hned dáma C4 a tady se právě ukázala ta obrovská síla Davida, protože mu teďka nedal vůbec žádnou šanci. Teďka David celou tu partii, mimochodem tento tah je 14. Je 14. tah dáma C4. Ta partie měla 25 tahů, to znamená už jenom 11. Jo. A ten David to teďka sehrál tu partii jak stroj, prostě vůbec mu nedal žádnou šanci. A to jenom je ukázka toho, jak je to těžké hrát s takovýma zabijákama, jako je právě David Navara. On teda udělal rošádu, David, vykřičníkem, výborné řešení. A on mu zahrál střelec bere C3. A teďka přišel nádherný tah, dáma D1, strašně silný tah. Já vám tady jenom řeknu, že kdyby místo střelec C3 tady zahrál jezdec DC5, tak je tu stejně dáma D1. Je to strašně silný tah, to dáma D1. Hned si řekneme proč, jo, takže ono to šlo takhle. Proč dáma D1? V prvé řadě vidíte sami, že se uvolňuje ta věž. V druhé řadě vící na D5 a ve třetí řadě ta dáma může taky skočit na H5 velmi silně. Jo. To je nesmírně silný tah. A ukazuje se, že ta pozice je úplně špatná pro toho černého. Kdyby například teďka zahrál jezdec bere G3, tak teďka už přijde dynamické řešení F bere G3, vykřičníkem, jo, otevření sloupce. No a kdyby teda udělal rošádu, tak přijde kuň bere D5, visí dáma, šach, teďka velmi hezký věž bere C5 a dáma B1, nádhera, jo. Šlo i dáma D3, tam má dáma E3, já si dělám srandu, jo, oddálilo by trošku mat, jo, teďka prostě nezabrání, vidíte sami, tady je prostě mat na H7, nezabrání tomu a tady se právě ukazuje slabost toho královského křídla. Kdyby tady Kván zahrál jezdec bere C3 v této pozici, přijde věž bere C3, no a vidíte sami, že opět to dopadá velice špatně pro toho černého. Tak, takže on tady zahrál potom nádherném tahu dáma D1, kůň D3 a tady zase David perfektně zahrál. Jezdec bere E4, dáma bere E4, jo, jinak tady na kůň bere C1 je vidle, jo, jezdec D6 a na dáma bere C1 je dáma bere D3 a visí ta dáma potom. Takže on zahrál dáma bere E4, věž C3, no a fakt to zahraje úplně jak stroj, prostě černý nemá žádnou šanci. Tady zahrál teda Van kuň E5, kdyby sebral na B2, další taková malá taktika, vidíte, že ta dáma napadá koně a rengenuje tu věž, takže když tím koněm uskočí, tak to bere, no a potom bere věž, bere další věž a je konec. Tak, takže proto tady zahrál Van jezdec E5, přišlo F3, dáma bere D5, F6 kryje toho koně, co má dělat, no a věž C7, to je jasné, že je konec. A tady ještě David velmi hezky si dal takhle šach, dáma E7 a konec. Jo? Takže vidíte sami, jak je to těžké hrát s tak silným hráčem, protože já jednu chybu, jednu jedinou chybu tady a konec šmitec, tady si už vůbec si nezahrál. Jo? Kdyby hrál s někým jinakým od nás, tak ještě Bůh ví, co by se tam stalo, ale tady mu prostě David Navara nedal, ale absolutně vůbec žádnou šanci. Tak, podíváme se teďka na výhru Vana. No a to je partie, kterou hrál v 8. kole, byla to určitě pro něho důležitá partie, a hrál to s Pavlem Šimáčkem bílýma. Pojďme se podívat, takže Van měl bílé figury, LO2569, Pavel Šimáček, jo, Šimi, že jo, měl LO2474. Tak, Šimi staví takzvanou šipku, trouhelník, no a Van zahrál E3. Tady je agresivnější E4, ale je tam strašně moc variant, jo, vám jen ukážu, to je nějaký ten Marshallův útok, nebo jak se to jmenuje, jo, jakože takhle se dodová dáma D4, jo, a tak dále, a to je hromada teorie. On tady zahrál teda E3. No a Pavel tady zahrál správně C6 a F5. Jo? On totiž staví stonewalla, to je takzvaná kamenná stěna, že jo, tady ti pěšci. A ta kamenná stěna je velmi vhodná, protože pro bílého by bylo úplně super, kdyby toho střelce měl třeba tu nebo tu, prostě venku. Jo? Tady stojí dobře. A další důležitá zbraň proti stonewallovi je zahrát B3 a potom tahem se A3 mu vyměnit toho střelce. Samozřejmě, když toho koně má na B1, ale bacha, aby tam pak nebylo dáma A5, jo, ten plán se dělá až po
po rošádě. Takže to nejde. No a právě Van tady zahrál kuň E5 a to si myslím, že je velmi silná reakce tady na tu výstavbu černého, protože on taky, tady se podívejte, staví toho Stonewalla. Jo? A má ho trochu výhodnějšího, protože má pěšce na C4, který tady je aktivnější. Tak, Pavel zahrál kuň E4, mimochodem Pavel tu partii hrál pěkně, teďka zahrál dáma E7, to je podle mě naprosto správné řešení, možná to mohl vzít i tady, jo. Po FBR E5 se moc nezná, že by měl mít bílý nějakou výhodu. Jo, možná má nějakou malinkou. Na DE5, E7, jo, bílé mu to možná hraje trošku příjemněji, ale je to v mezích roviny. Tak, ale dáma E7 je naprosto v pořádku, no a tady ještě teďka hrálo. Plán toho bílého je hra na dámském křídle, to on prosazoval, vidíte sami, hezky, jo, nastoupil těma pěšcema, zahrál věž B1. Dáma D1, jo, bere se tady pro kontrolu to pole H5, G4 pod kontrolu. A teďka Pavel zahrál naprosto správně kuň D7, kuň bere E5, F bere E5. A toto je asi kritická pozice celé té partie, protože tady černý má volbu. Buď bude se pasivně bránit a vlastně bude se připravovat na postup B5, anebo půjde tady do protiútoku. No a právě Pavel měl zvolit ten protiútok. Měl zahrát dáma G5 s vykřičníkem, to se mělo stát. Partii. A samozřejmě potom s myšlenkou může někdy SG6, jo, časem a tak dále. No a kdyby zahrál bílý B5, tady ten průlom, tak se podívejte, že tady přijde dáma F5, teďka tady je dáma Fedová, je skutečně nepříjemné, takže dáma E1, CC6, no a věž A8 a vidíte sami, že tady černý nemá problém, má velmi aktivní dámu i věž na A8 a je prostě v pohodě, o ta pozice zhruba v rovnováze. Jenomže tady právě Pavel zvolil pasivní obranu a to si myslím, že tady je rozhodující chyba, protože vidíte sami, on se dostal do takové nepříjemné pozice, jo? Přišlo H3, ale samozřejmě tady se zdá na první pohled, že to Pavel zahrál chytře, protože kdyby zahrál van B5, tak to Pavel by sebral, zahrál by věž A1 a teď dáma bere B5, samozřejmě tu dámu brát nemůže, jo? Protože tam visí, jo, jenom přijde věž bere D1, takže on musí věž bere A1, věž bere dáma bere, no a tady prostě po SG5 je černý úplně v pohodě, jo. To je pozice, která je rovná. Jenomže já tady právě vám krásně našel plán. Víte se, když máte prostorovou převahu, což tady bílý má, tak je výhoda právě to, že vy můžete dobře přesouvat figury z jednoho na druhé křídlo. No a tady on začal najednou útočit a hrát na tom druhém křídle, to je velice silný plán. Jo. Zahrál střelec H5 s vykřičníkem, jo, černý nechce G6, jo, to by si hodně oslabil ta černá políčka. A vidíte, když F2 okamžitě začíná hrát na tom křídle královském. Tak teďka otevírá toho střelce, ale vidíte sami, že tady po dáma H5 nevyrovnal, jo, bílý má iniciativu. Jo, to byl mimochodem velmi hezký přepad od toho vana. Tak, dáma G4, teď to co vyměnilo, H4 velmi hezký na střelec G3. Problém toho černého je, že je pasivní a jednak bílý neustále, tady má připravený tak B5, on samozřejmě zahraje ve správný moment, takže černý s tím musí neustále počítat. Tak, dáma E2 přišlo, dáma B2, no a teďka ten pěšec je tu pod palbou, když se ta věžka hne, tak proto tady on zahrál střelec F2. A nyní je teďka všechno připraveno k tomu zahrát to B5. No a Pavel samozřejmě neměl z toho radost, jo? Třeba kdyby zahrál král G8, ale to se mělo stát mimochodem, tak po B5 vidíte sami, že bílý má výhodu, má tlak na toho pěšce C6, ale tady ještě to není tak úplně easy a ten černý tu má ještě nějaké možnosti, jak se bránit, byť bílý má výhodu, to je jasné. Jo? No ale Pavel to nechtěl hrát pasivně teďka, no a teď zase zvolil tu aktivní cestu, kdy neměl, teď to měl hrát jakoby pasivně, no a zahrál G5. No a to se nepovedlo, není to zase nějaká velká chyba, ale oslabuje to. Van zahrál B5, no a teďka udělal už rozhodující chybu, že to vzal. Jo, to se nemělo stát, je to 40. tah, mimochodem. Tak tady mělo přijít dáma F7, nicméně po dáma E2 se podívejte, že bílý má výhodu, jo. Právě ten tah G5 je nešťastný, protože oslabuje tady to pole G4, H5. A vidíte, že když to vezme, tak já to vezmu střelcem a pak budu mít pole F6. Jo? Vůbec tím pěšcem neměl hrát. Tak no a Pavel to sebral, 40. tah CB5, no a to je konec. Protože nejenom, že je problém s pěšcem B7, ale i s pěšcem E6 je i problém tady, že má tyto slabá pole. Ta pozice se hroutí.
No a Vantu partii velmi hezky vyhrál. Pojďme se podívat, zahrál věž B6 a krásný manévr dáma E2. Jo, vidíte, že využívá toho, že on zahrál to G5, no a hodně si tady oslabil to pole G4 a H5. On teda zahrál dáma E8, jo, brání teďka tomu tahu dáma H5, no ale samozřejmě byl zahrál teda dáma G4 a on zahrál Pavel tady dáma F7. Kdyby šel dáma G6, přijde H5, dáma F7, jenom toto nemůže zahrát, že tam pak visí ten střelec na H6. Vidíte, že ta věžka tady pak podmíně dám dobrala toho střelce. No a toto je konec. Toto je konec, protože už neuhájí to pěšce G5 anebo pěšce E6. Jo, má prostě příliš hodně slabin. No a dáma F5, kdyby to teďka takhle chtěl ještě zahrát, tak tady právě visí ten střelec na bílý, má úplně vyhranou věžovku. Takže on teda zahrál dáma F7, přišlo se D3, a bere G5. No a tady ještě teďka zahrál velmi hezky Ván 47. tah C6. No a tady se Pavel vzdal, protože když dobere toho pěšce, tak přijde šach. A vidíte sami, že když uhne králem, tak on už to bere s šachem toho střelce. A když přestaví věž, tak věže vymění a dobere toho střelce na H6. Jo, vždycky prostě získává figuru. Tak, to byla pěkná partie. Jo, ukázala hodně velkou sílu toho Vana. On hraje výborně strategicky. Samozřejmě i hodně počítá a tak dále. Co se týká ještě na závěr toho turnaje, tam si myslím, teďka bude naprosto klíčové, jak on se připraví teoreticky, protože myslím si, že když s těma hráčema bude mít jako dobré pozice, nemusí mít jako lepší, ale prostě hratelné, dobré pozice, tak pohoda. Ale přežít to, jo, protože tam si myslím, že u tady těchto super hráčů, jo, u tady těch fakt hodně velmi silných velmistrů strašně záleží, jak vy se dostanete z toho zahájení. Jo? Tam jste třeba viděli u toho Davida jedna jediná chyba a prostě úplně, a už mu nedá vůbec žádnou šanci. Jo? Takže si myslím, že bude klíčové prostě to zahájení, jo? Ta dobrá příprava v tom zahájení, no a pak taky samozřejmě nervy. Jo? Unes prostě, unes to, ten tlak, to okolí, to očekávání a tak dále. Tak, však se to za chvilku dovíme, no já jsem strašně na ten turnaj zvědavý, no, samozřejmě budeme vždycky komentovat to, offline, potom dělat video vždycky z těch partií, jako na YouTube tady, no a samozřejmě i na NSS z toho reportáž každý den. Tak já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a brzy, brzy naslyšenou.